se takým časovým úsekem začala v lednu 2008. V loňské sezóně se umístila na druhém místě žebříčku a v letošní právě skončené sezóně pod vedením trenérky Ivy Balcarové získala ve své kategorii nováčci mladší v rámci celoročního závodu poháru Českolid host Krasnohorského svazu první místo. Trestaní předvede jsou soutěžní volnou výzvu Koutu Chemas. Thank you.